A on mi dala čas a prostor a pro to dělat chyby. A že jsem jich udělal hodně a jsem za to strašně rád, protože si myslím, že tím můžu nějak se zlepšovat. A dala mi spoustu času na to být sám se sebou a přemýšlet nad sebou. A co se týče osobního života, tak mi dala Míšu. A teďka prostředkování je Aničku. No, mě dala určitě Abu, stejně jako říkal Adam, to je prostě jako, to je jasný, ale taky mi dala vlastně možnost dostat se mezi jako jinou komunitu lidí, mezi prostě lidi, kteří dělají, vlastně nedělají to, co dělám já, ale mají vlastně stejný zaměření, stejný zájem. Stejně tak to prostředí, že vlastně bylo to úplně něco novýho, dojít do města, jako do velkoměsta vlastně. A takže určitě i tohle, určitě i kontakty, vlastně potkání se s lidma, to bylo pro mě strašně důležitý. A do osobního života nemůžu jako uvíct žádný konkrétní příklad, protože vlastně se jako teď momentálně se nevěnuju grafice, teda se víc věnuju Aničce, ale vlastně jsem se vrhla do porcelánu, takže vlastně to šlo trošku mimo zaměření, než čemu jsem se věnovala na AVU, ale určitě tam, co pro mě bylo hrozně důležité, bylo jako nějaký způsob uvažování, přemýšlení nad věcma, nad sebou, vlastně naučit se vlastně vnímat, jako odpovídat i na svoje vnitřní nějaký, prostě na sebe samotnou, že vlastně ten čas, který jsme tady strávili 6 let, je hrozně dlouhá doba, který jako vlastně se člověk hodně babrá, když to řeknu takhle jako nespisovně v sobě. Takže tohle, to je pro mě asi největší přínos v tom, že vám to vlastně otevře oči, je určitým způsobem. A ještě spoustu přátel taky. A to taky považuji za strašně důležitý. Jsme se o tom bavili předtím s Míšou a vlastně jsme si říkali, že Akáda je skvělá v tom, že ti dá hrozně moc prostoru si všechno zařídit sám a že vlastně ty nedostatky jsou vždycky jako v nás samotných. Takže jakoby tam asi já osobně nemám vlastně co vyčítat, protože je spoustu věcí, co si můžu jako vyčítat, ale vlastně to je de facto moje chyba. Takže jakoby to nevyčítám Akádě, fakt ji vnímám jako i když se všema chybama, co má za jako skvělou instituci. No, no taky jako v momentě, kdy jsem sem přišla, tak to bylo pro mě takový jako wow, všechno nový, takže ani jsem vlastně nestíhala přemýšlet o tom, jestli to pro mě má nějaký nedostatek, až pak, když se začaly objevovat ty nedostatky. Tak jak říkal Adam, že to si musí sám člověk v sobě to nějak jako zkousnout a říct si, jestli je to tak velký nedostatek, že mu to prostě vadí tolik, že třeba prostě jde pryč, nebo nějak, jako, že vlastně si to musí si to začít řešit, ale ne to jako svalovat na, jako na instituci. Jak si to člověk udělá, takový to má. A to bylo úplně prostě kakádě, že to jako přednášky, všechno. Jako je sice určený rozvrh, který třeba, jako třeba mi nemusel vyhovovat nebo něco, ale je tolik možností, že jako nebylo potřeba, prostě člověk mohl vybrat. No, totálním nezájmem. A to je vlastně hrozný a zároveň je to strašně dobrý. No. Asi to bylo nejhorší. No. A než se člověk nějak chytne, že dostává třeba práci, nebo že má výstavy, nebo že to nějak jako začne už fungovat ve světě umění, že to vlastně nedovyživuje nějakým jiným, nějakou jinou prací, tak to trvá dlouho a je to dost nepříjemný. Ale zároveň je to hrozně dobrý, protože to dává prostě kontakt se skutečností. No, za mě to bylo jiný, že tím, jak jsem se vlastně trošku přitočila spíš k designu, než vlastně takhle ke grafickému umění, prostě ke grafice, tak vlastně je to vlastně úplně jiný přístup, že je to, že vlastně to nebyl nezájem, ale naopak vlastně jsem se spíš naopak potkala se zájmem, to, že vlastně ty lidi bavilo, co dělám, a mě bavilo to dělat, takže a je to jako v určitém směru není ani jedno není jako složitější nebo jednodušší vlastně dělat nějaký design, je prostě jednodušší v tom, že je to užitý umění, že to není to prostě obraz nebo socha nebo instalace nebo cokoliv vlastně v tomhle slova smyslu, že je to v tomhle co mi to jednodušší, takže pro mě to nebylo jako nezájem, ale naopak jsem vlastně byla překvapená v tom, že prostě můžu se hnedka po škole vlastně věnovat práci a začít jako pracovat a dělat, co mě vlastně baví, no, takže.
tak jenom, že si hrozně vážíme, že jsme tady mohli tento rozhovor podat, protože je spousta dalších párů, kteří byste to taky zasloužili. Takže děkuji. Takže děkuji.